Dřevorubci nevěřícně zírali na věc objevenou uvnitř stromu. Povolání dřevorubce je poměrně nebezpečné. Při kácení stromu se musí striktně dodržovat řada bezpečnostních předpisů. Většinou vše probíhá bez zádrhelů. Strom se pokácí, rozhřeže se, klády se pak stáhnou z lesa. Jednoho dne se však těmto dřevorubcům nedařilo podle standardního postupu. Nevěřili vlastním očím, když pokáceli další strom a spatřili, co se skrývalo v jeho kmeni. Za chvíli povíme, na co narazili. Šlo o vskutku zvláštní nález. Zaměstnanci dřevozpracujícího průmyslu se s neobvyklými jevy a nálezy nesetkávají často. Někdy se jim však podaří objevit uvnitř stromů předměty, o kterých ani netušili, že se tam mohou dostat. Jeden příběh se odehrál v roce 1980. Tenkrát dřevorubci v lese, kdesi v Georgii, začali jako obvykle kácet stromy. Vše šlo hladce podle plánu, každý se věnoval své práci. Dřevo, které se těžilo, mělo být použito jako surovina na výrobu kvalitního papíru. Proto se kácely kaštany a jeden z nich upoutal pozornost dřevorubců. Kmen stromu byl uvnitř dutý. U tohoto druhu stromu se to občas stává. Při úderu sekerou nebo při řezání pilou je hned cítit prázdná dutina uvnitř kmenu. Nebyl to ojedinělý případ, kdy dřevorubci narazili na dutý kaštan. Většinou takové stromy nejsou úplně prázdné. Stále zbývá dost dřeva, ze kterého jde vyrobit značné množství papíru. Tentokrát ale strom měl nejenom prázdný kmen, ale měl také další zvláštnost. Když byl pokácený kmen na zemi, jeden z dřevorubců se pustil do řezání. Když měl hotovo, rozhodl se podívat dovnitř. Zvuky, které se ozývaly při řezání, byly totiž poněkud podivné a dřevorubce znepokojily. To, co uviděl uvnitř, ho uvrhlo do šoku. Byl to mumifikovaný pes. Těžařský tým dlouho nevěděl, co si má počít a jak naložit s nečekaným nálezem, kam mumii předat k dalšímu zkoumání. Byla tu i další možnost, kmen s mumifikovaným psem se dalo prodat za dobré peníze. Nakonec se však dřevorubci rozhodli zapojit vědce. Podařilo se je kontaktovat až následující den. Ukázalo se, že pes uvnitř stromu byl mumifikován díky obsahu taninu ve dřevě. Je to látka, která spouští řadu mumifikačních procesů v tkáních mrtvoly. Část stromu s nálezem byla po částečném výzkumu vrácena. Dřevorubci se ještě nerozhodli, komu chtějí exponát předat. O rok později se otevřelo Krajské historické muzeum věnované přírodě. S radostí exponát převzalo a vystavilo ho na čestné místo. Mumifikovaný pes dostal jméno Steky, které v překladu znamená uvízlý. Případ psa nebyl jediný, který překvapil dřevaře. V lesích Kanady byla nalezena podivná bílá kapsule o váze 181 kg. Tato příhoda vypráví o nálezu, jehož tajemství se vyluštilo až po neuvěřitelných 50 letech. Utajený projekt CIA Genetrix běžel desítky let. Kapsule byla pokryta štíty, jejichž původ a účel nebyly nálezcům známy. O vyjmutí se proto musela postarat armáda. Místní obyvatelé z okolních měst a vesniček však byli pobouřeni. Nikdo jim nepředal žádné informace o účelu kapsule a o tom, jak vlastně funguje. Lidé se dožadovali, aby jim bylo sděleno, jaký objekt se po dlouhou dobu nacházel v blízkosti jejich obydlí. Nakonec se veřejnost dozvěděla, že kapsule patřila armádě. Byla umístěna do lesa v rámci výzvědného programu a když se o nálezu začalo hodně mluvit, byl objekt bez jakéhokoliv vysvětlení odvezen pryč. A teď uslyšíte o takzvané bosenské sféře, která byla nalezena v Bosně a Hercegovině. Velká koule se také ukázala být velmi těžká. Vážila neuvěřitelných 30 tun. Další okolnosti byly neméně zvláštní. Předmět byl z poloviny zabořen do země a jeho vyčnívající část byla perfektně kulatá. Je obecně známo, že příroda nevytváří dokonalé tvary. Tato sféra však byla geometricky bezchybná. Jeden z místních archeologů se pustil do zjišťování původu nálezu. Přišel s domněnkou, že na tomto místě kdysi existovala vyspělá civilizace a její působení odpovídalo možnostem a technologiím té doby. Nasvědčovala tomu další skutečnost. Na území Bosny bylo nalezeno velké množství pyramid, které se většinou nacházely pod zemí. Nebo přesněji řečeno, jejich stěny byly zasypány vrstvou hlíny. Zahloubení megalitických objektů však nebylo značné.
Pyramidy a objevenou sféru lze dát do souvislosti a je pravděpodobné, že všechny tyto objekty byly vytvořeny pravěkou, ale velmi vyspělou civilizací. Navíc existuje teorie, podle které celé území dnešní Bosny bylo plné obrovských sfér dokonale kulatého tvaru. Později je našli představitelé mladších civilizací a sféry zničili. Domnívali se, že uvnitř dutých koulí se skrývají poklady ze zlata a taky rozbili. Někdy i při obyčejné procházce lesem můžeme narazit na velmi zvláštní věci. Už se vám to stalo? Napište do komentářů. Díky za shlédnutí. Brzy na viděnou.